Chceme dělat Česko zelenější a proto chceme, aby si každý dokázal představit, jak by fungovala fotovoltaická elektrárna konkrétně na jeho domě. No a protože tohle je složitý téma, chtěli jsme to udělat co nejkonkrétnější, tak jsme poprosili Techmanii, protože Techmanie umí popularizovat vědu. Techmanie pro nás vyrobila simulátor, kde si tohle budete moct vyzkoušet a zkusit si, jak by vlastně ta fotovoltaika fungovala konkrétně na vašem domě. No a k tomu je spousta otázek. Jak by ta elektrárna vyráběla elektřinu ráno, jak večer, jak v zimě, jak v létě, jestli je dobrý si k ní pořídit tepelné čerpadlo a jak vlastně tu elektřinu spotřebovávám. Jak by ta spotřeba vypadala, kdybych si pořídil ještě třeba bazén nebo elektroauto. A jestli vlastně ušetřím, a jestli ušetřím v penězích, nebo jestli ochráním planetu tím, že snížím svoji uhlíkovou stopu. Víme, že hodně zákazníků uvažuje nad tím, jak ušetřit za energie a přispět k ochraně životního prostředí. Můj tým je připraven vám s těmito rozhodnutími pomoci. Na simulátoru s vámi namodelují situaci vašeho domu, zapracují vaše očekávání a vaše představy. Poté s vámi projdou náklady na váš projekt, vysvětlí finanční přínosy, jak bude realizace probíhat a jak ušetříte životní prostředí. A to všechno hravou formou. Těšíme se na vás.